Super Squeak je hra na Lynx. Předpokládám, že to bude nějaká plošinovka, takže to bude úplně něco jiného. Mohla by být. A máme tady intro, výjíždí ponorka. No, má to asi tak 2 FPS, tohle už bylo plynulejší, ten zoom. No to bude asi všechno, tady budou asi jenom titulky. A to jsou zajímavé titulky, že jsou zatím. Za těma postavičkama nejsou vůbec vidět. A tady za ty 2 postavičky budu určitě hrát. A to jsou nějaký sprayeři. Myslím, že ničeho dalšího se tady nedočkám, takže to skoro chci odmáčknout. Ale titulky by neměly být dlouhý. A už došly. No, to je všechno. Aha, pauza. Normal game. Random game. Combat. Password. Dáme si normál. A, můžu si něco vybrat. Takže já si vyberu... Třeba tady to. Welcome Island, jo. Oh. To je na schvál. Tlačítkem to zoomuju. A nic se neděje. To asi není na schvál. Aha. A druhým tlačítkem to zase odzoomuju. Nejsem nějaký větší teďka. Start? Ne. Já to neumím odstartovat. Tak tam mě to asi nepustí, protože já můžu jít jenom někam. Tady mám nějaký kompas, ten mě někam ukazuje. Můžu sem. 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 Takže nemůžu nikam. Nebo nevím jak. Tady je Krokotoa Volcanis. Tam budou nějaký vulkány. Tady je Pagalagos. Nějaký ostrov. Zonguldak. Já přes ty smraky nevidím. Echpire. Asi. A Vocifer Cactus. To bude asi nějaká poušť. No já bych chtěl teda sem. A jak já se tam ale dostanu? Hele. Zmáčk jsem něco. Něco dalšího. Boční tlačítko. A to mě tam pustilo. A nevím teda, proč můžu zoomovat. Takže, což je... Level 1 až 50. Zmáčkni A nebo B, aby si šel do tohohle ostrovu. Nebo option 1 nebo option 2, aby si to zrušil. Takže chci tam jít. 50 levelů, jo. To bude nějaká jednoobrazovková logická hra, určitě. Takže level 1. Král chce... Hrnek asi, to je. A brečí, že nemá hrnek. Kdo mi ho donese? Nemůže ho to napadnout. A, už ho to napadlo. Squeak mu ho donese. Přilítne Squeak na koberci. Squeaku, musíš nakreslit všechny modrý cedule na růžovo. No tak to není hrnek. A to vypadá... To jde samo, aha. Ale můžu i proti tomu? Můžu. Akorát, že pak to jede samo. Je. Já myslel, že na pozadí té desky je obrázek hrnku. Co je? Co se mi stalo? Nevím, co se mi stalo. Co je tohle? Já můžu střílet, aha. Tak já tady všechny postřílím. Tak ještě mi dáte peníze. Já nemůžu chodit čichmo. To je trošku problém. Já, tohle je asi chvilková zem, tady to zelený. Tady je nějaká chvilková elektrika, do toho taky nepolezu. Tady na ty žlutý tam může být nebezpečno. Trošku jsem tam šlápnul. Oni nějak zrychlujou, no se mi to zdá.
Tady něco je zabít, všechno zabít, tak? Tohle si vemu, nevemu. Co mi to odráží do hlavy, nebo co? Jak to, že se budu čekat? Mám nějaký kulas. Je, já jsem vypadl z obrazu. Už jsem psal, že už nemám životy. No, tak tohle ještě zvládnu v obarvy, to by neměl být problém. Protože teďka se to neodráží. Že bych měl předtím nějaký power up, nebo co? Nějakou rybu jsem sežral. Nech se mi moc čekat nechce, tak rychle pryč. Já vím, že mě někdo zabije, jen co mi bude zbývat poslední kostka. No a mám to. Cože? Viděli jste to? To není normální. Jako bych to neříkal. Jak to, že není konec? U mě normálně došel čas před tím, než jsem šláp na tu poslední kostku, kterou jsem měl obarvit. Ale teda ještě žiju, ještě mám životy. Co sakra je? Takový mega výbuchy. No to je pěkný, ale já už jsem všechno obarvil. In. A počkat. Aha. Kód. Nezapomeň na čas. Poslední e-shop. Předpouští. Můžu platit. 380 peněz mám asi. No dobře, jak si... Je takhle nahoru. Co tady máme? Čas mi to přidá. Boty. Prachy, jo. Jako, že mi to dá prachy. E-shop, kam jdu a oni mi dají prachy. Si tam koupím peníze, to je dobrý. Akorát, že to nejde, no. Extra, já to nemám, extra život. Exit, jo. Exit za 1900. Asi, že skočím hned do nakonec exit levelu. A tohle, počkat. Restart. Takže asi nic nekoupím, možná ten čas, ale když jsem teďka umřel, tak to bude v pohodě. A tohle velkou štětku nějakou na obarvování. Čas mi ubývá. Tak já koupím ještě čas radši. Ježíš, ono to vede ještě dál. Zigzag fire. Kulatý fire. Už nevím, nějaký, to jsou všechny zbraně. Štít. Pomalost. Turbo. Ježíš, ještě dál to jde. Zabijácká střela. Mně dojde čas. A doufám, že to je jenom čas v tom e-shopu. Laser, mrznutí, kreslení, dvojitý, normální. No. Jo, asi mě to zabilo, no jasně, no. Kde mám nějaký životy? Tam vlevo 11, to asi nebudou životy. A spíš by mě zajímalo, co se žral za 8000. Jo, tady pod tím je díra, aha, proto jsem tam předtím umřel. No to je sice hezký, ale tady je nějaká bomba. Ježišmarja. A krhalík, to je turbo. Z tady objevou věci, to je sice hezký. A já už mám obarveno, já už mám hotovo. Padla. Freeze fire. Mrznoucí střela. Zmrazím a hodím je do díry. No je tady ještě něco neobarveného? Není, ne. No a jsem tam skočil s ním. No co teď? Tady mám nějaký info. Tohle je nevím co. Sebevražda. Ovládání, podíváme se na ovládání. Aha, takže když dám doleva, tak jdu doleva. No. Jo, takhle. Sakra, týden, co jsem tam měl? To je nějaký jiný způsob ovládání, to nechci vůbec. Puste mě pryč. Tohle tam nebylo, tohle tam určitě bylo. Pokračovat. No, pokračovat, akorát nevím v čem. No, zase mě zabil.
to i ty. Tohle nemůžu obarvit. To jdu jenom pomalu hrozně. Co když tohle to přeběhnu? To prostě přeběhnu. Tohle asi zničit nejde. Tohle na mě zase zabije. Ryba. Asi mám rybu. Jistě moc pěkný všechno. Tady do toho můžu líst, to je shop. Boomerang si koupím. Exit. Jsem si koupil sice boomerang. Myslím, že tady ukazuje, máme pět něčeho. Tři životy. Já nevím. Já jsem skončil. Balon. Takový výbuch. To je dobrý. Jo, teďka mám ty Jo, teďka mám. To nebyly, že se mi odrážejí, to je, že se mi vracejí, protože mám bumerang. Jasný. No ale co mám dělat, to nevím teda. No, teď už bumerang nemám. Teď mám pořád jenom zabíjet, nebo co? Apple Boss. To je 50 levelů, jo, tak to musím mít už dávno hotový a jít dál. Ty jsem blikal před chvílí. Jsem měl sebranou nesmrtelnost, nebo jsem to nějak vyvolal? Tady je pořád ten shop. Tady do toho pořád nemůžu jít. To nevím, co to znamená. Protože tam... Že by tam byla tamhle ta modrá ještě nebo barvená, ale tam... To je blbost. To není. Dort si vemu za 5000. Co tady ty zelený? Jak to zase blikám? Chvílema prostě blikám, nevím proč. Když rychle mačkám? Ne. Teď jsem bliknul. No, teď všechno střílí dokola. Tady kdybych skočil dolů, tak umřu. A jiný teleport nebo něco tady nevidím. Tady ty žlutý kostky, ty mě tady strašně zpomalujou. No, zase nic nemám. Nebo tady ty rodírny, kdybych měl rozbít tady to. Au. Tady je rodírna, tohleto. No, se tam narodilo něco pode mnou zrovna. No, takže já nevím. Já jsem skončil hned takhle na začátku. Tady mám akorát pokračovat. Za sebe vraždit se. A nebo si tady můžu zobrazit čtyři tajly. Mám někde neobarvený. Vlevo nahoře to píše. Čtyři. Kde můžou být čtyři neobarvený? Co to pak? Já už to vidím. Já už to vidím. Tady ty jsou, tady jsou nahoře. Ale já nevím jak... Hele. Teď. Jsem vyjevobarvený, už zbývá jeden. Já jsem nahoře. Aha. Já jsem tam měl nějak jako vyskočit. Jsem si teda nevšiml, že bych tam skočil. Ale najednou jsem byl nahoře a obarvoval jsem ty průhlední nahoře. No. Tak druhý level. Co? Vymyslí něco novýho? Jsem to zase obarvilo na modro. Bude to úplně to samý, že jo? Zase ho napadne to samý. Ale já jedu v ufonu, už nejedu na tom. Už nejedu na koberci. To bude po každý přijedu na něčem jiným, nebo co? Jo, tak ale teďka to mám blbý. Tady ty mega výbuchy se mi líbí. To mám blbý, protože jsem všechny životy zničil. Úplně trapně. A to ještě ke všemu. Prvním levelu. Nebo aspoň si to myslím teda.
protože radši to ani nebudu zjišťovat, ani nevím jak. Jako mohl bych to přepnout na ty ukazatele, na ty statistiky. A ježiš, tady to bude zase se propadat, už to vidím. A jo, propadlo se to a tady budu chodit nahoru. Já musím vlíst na tu plošinku, co dělá up, a ona mě přepne nahoru, aha. Jasný, už to chápu. No, ale tady je něco velkýho, to se mi vůbec nelíbí. Co je tohle? Zigzag fire. Cik-cak mi to střílí. Jo, a tady už budu muset riskovat, tak. Nepřítel samozřejmě chodí přes vzduch, že jo? Hele, jsem měl nějakou paint bombu, ono to tam obarvilo všechno. Když se asi někdo rodí, nějaký tučňák. Je. Tak ne, nezabíjejte mě. Kdyby to chodilo šikmo, tak to není problém, ale když já musím chodit pravou hlele. Jaký dáreček jsem dostal? Odevři ho. Mě se z toho motá šiška. Jau. No tak já jsem odevřel dáreček. Zamotala se mi hlava a nemohl jsem se hejbat. Až jsem skončil v hrobě, no. Já jsem se dostal daleko do druhého levelu. Já jsem jenom nevěděl, jak na to. Co když půjdu jinam? Tam to bude horší, jo. No jo, 51 do stovky, nechci. Já půjdu sem. Počkat, podíváme se. 151 do 200. 200 do 100, 250. Co je tady ten? Sem už to nejde, no. 250 levelů. Dobrý, no to dám. Tak, level 1. Podíváme se, jestli... Jo, já náhodně tam na něčem přijedu. Já myslel, že po každém 250 různých přijetí tam bude. Což možná bude, ale ne postupně, náhodně. Tak teďka by to mělo být úplně v klidu. Tady je up, to mě dostane nahoru. Tak a teď si to tady obarvím. Jinak bych skočil do té díry. Už teda nevím, jak může být, když se do té díry můžu dostat jedině, takže přejedu to up. Tak teda nevím. Tamhle ty jsou tam zavřený, taky nevím proč. Jenom takový efekt asi. Tak. Tady se někdo rodí, tučňák. Už se vyrodil, už je po něm. Já musím dát bacha na ty dárečky. Kdybych náhodou viděl dárek, nebrat. Tady nějaká bomba. Ještě, že jsem... Sakra, králík tam zůstal. Něco se tady vyrodilo. Na takových power upů, to je šílený. Tohle žrát můžu, že ryba si vemu, už nevím, co to dělalo, ale zdálo se, že všichni chcípli. To je hrozný, jak se tady objevujou. Tak, už se blížím do finiše. Prčic, on se tam někdo vyrodil. No, to rodění není moc viditelný, no, mohl jsem to mít na celý život. Bez ztráty. Level 2. No, přijedu na balónu, tak už jsem zase tady. Co je tohleto? To je led? To je led, to klouže. Teď to v klidu, všechno vyčistím. Na kraji. Jsem nějak vystřílel ty projektily a neměl jsem zase s čím střílet, to není úplně nejlepší. Já nechci tyhle ty speciální střely, ježiši. Já chci normální, abych mohl pořád střílet. O, to půjde. Co ten s tím květákem na hlavě tam? Co to bylo?
A už myslel, že mi to bouchne pod nohama, ono se to jenom obarvilo. Hele, králík. No zajíc. Úplně nevím, jestli jsem ho chtěl vlastně. Tak rychlej, až je to nebezpečný. Nic nevidím, jsem nic neviděl. To takhle přejedu a málem jsem zajel až do díry. Tak, tady jsem to hezky bombově obarvil. Obarvím to i tady nahoře, co je to tady dole? Bota. Nevím k čemu, ale mám jí. Co to? Tady se něco děje. To. Aha, ono to zajíždí a vyjíždí. A když zastavím na tom zajety, cože? Co je? Co to mělo být? Proč se mi to zase obarvilo? Já mám nějaký široký obarvovač teďka. Se to neobarvuje jenom pode mnou, ale všude okolo. To je dobrý. To chci mít furt. To bych nesměl, ale takhle blbě chcípnout, jo, teď už to samozřejmě nemám, že ne. Zvonek, tady je strašně moc power-upu, já vůbec nevím, co se děje. No, nemůžu trefit ani, tady zase musím po druhý nahoru. No, tak to teda nevím, co se stalo, proč, já jsem sebral blesk. A ono mi to všechno, to, co jsem měl obarvený, zase obarvilo zpátky. Já budu muset tady tudy. No, já tam nebudu muset, já tam nepůjdu. Takhle uhněte všichni. Počkat, tady už to obarvený je. Kolik? Jeden mi zbývá. Zase někde. Tady proběhnu. Tady. Tak. Level 3. A hele, něco jiného vymyslel. Zlomilo se mu srdce. Zase řve. Co vymyslí? Squeaku, vyřeš to. Oprav všechny srdce, že jo? Ukáž, já tě urychlím trochu. Tvoje mise je osvobodit všechny squeezáky. A jdi. Nikoho neosvobozuju, furt dělám to samý. Nějaká bomba, ooo. Tady furt. Aha, ta bomba to invertuje všechno okolo. Tak to úplně nechci. Kde jsou nějaký skvízáci? Mám osvobodit, nikdo mi ani neřekne kde a kdo, co to je. Tam radši nepo... Co je tohle? Double fire. To je, tohle nechci, tu bombu. Tady mi to zase přebarvila. To je nějaká dvojbarevná plošinka. Sup. Co to bylo? Já jsem se ani nenašel. Jsem umřel, aniž bych se našel. Ne, jsem se zase obarvil. Kolik ještě? Tady to není asi o tom obarvování. Ten byl nějaký tvrdý. Ježišmarja, na takovým kousku. Hele, srdce. Dej to sem. Že by to byli oni, tyhle ty tvrdý, že by byli zlí. Nebo je mám sebrat? Nějak já se tam nedostanu. Musím zpátky. Tady to si můžu ještě přebarvit. No. Double fire, tady budík. Jasně, mě zastřelí tady ten noob. Tady jsem ještě nebyl. A tamhle je srdcař. On se zabil. Čekajte, tam musím nějak prolítnout. Já ho mám asi sebrat. Co seberu, jo. On se změní na srdce. No
Tady je sup. To mě dostane někam a tam mě to zabilo. Jo, tamhle mě to dostane, už to vidím. Ale já tam teda ještě nejdu. Už tady je to taky nějaký prolejzaný. Hele. Možná to udělal. Asi jo. On se tam objevil a skočil na mě. To asi bylo ono. No dobré, no tak já myslel, že je mám zabíjet nejdřív. Ale já jsem je měl sebrat. No, dobře. Ale ne, tohle bylo zábavnější, než tady zase obarvovat všechno. Přijedu na saních a mám všechno obarvit. Teď jsem... Hele, a zloděj. Tam chodil zloděj. Ohoho. Moment. Ono to sice hezky vybouchlo, ale zase se mi to přebarvilo. Tohle bouchne hezky, tak. Tady máme nějaký věci. Kulatý střely. Byly kroužící spíš. Tohle nechci. Tak. A tady už je to obarvený. To bylo, asi udělala ta bomba. Ona to asi všechno invertovala asi. Zase zloděj. Otazník. Mě to zmrazilo. Zloděj. Já nechci, aby... Já mám křivý střely, tyhle ty kulatý. Já nemůžu trefit nikoho rovně. No teďka mi to nestřílíš. Tamhle kroužej. Tučňáku, umři. Nesmrtelný tučňák, protože jsem ho zamrazil. To je nějaká lebza. Ježiš, tady se to zase obarvilo. Otazníky, tady jsem to obarvil já. Tam něco střílí, ale vypadá, že je to hodný, nebo se mi to zdá. To má stejný střely jako já? Jo, je to hodný. Lebza. Ježíš, co se to... Se dějou divné věci. Furt nic nevidím. Ježíš, ono to přestalo střílet. Lebza. Ta nejde zabít asi. Přestalo střílet a aby se to tady rozprsklo, tak já do toho musím střelit. No, takže s lebzou nic. Já musím jít tamhle do toho teleportu asi. Chybí mi dvě. Tak já jdu do teleportu. Ono to tam nejde. Tak to musím jít jinam. Ježiši, pryč. Ale nahoře se něco objevilo, ale jde po mně zloděj. Normal fire, konečně. No. Aha. Nevím, kde se to tady objevilo. Ale nezlobím se. A ještě tam zbývaly nějaký plošiny. A pustilo mě to dřív. Tak, teď mám střílet po monstrech, jsem tam něco čet. A je. No jo, zabíjet lebzu, ale jí to nešlo. No, dobře, jo. Tak nemusím obarvovat, jo. Dobře. Hele. Jo, jako všechny, že mám zabít. Oni to mají napsaný nad hlavou. A tudy se nedá jít. Aha. No tak jestli mám jenom všechny pozabíjet, ale oni se tady budou objevovat. Já jsem v shopu. Jenže tady je takových věcí, že já nevím co a radši si nic nekoupím. Protože pak mi tady dojde čas kvůli tomu. Všichni, kteří mají nad sebou napsáno kill, au, tak ty mám asi zabít. Tenhle je nebezpečný, ten střílí. Jo, tohle jsem ripnul. Můžu to sebrat. Teď můžu jít horem. Dokonce musím, abych se dostal sem. Tak, tady je poripuju hezky. Tady mi to hezky klouže. Já nemůžu nikam, když jedu po ledu. No, takže tady už jsem to vykuchal. Tady jsou nějaký boty, to si ještě vemu. To znamená, že když mám boty, tak můžu chodit po ledu jak chci.
A když jsem tady nahoře, tak si to tady rovnou doobarvím. A když už to doobarvím i tady, kdyby náhodou to bylo potřeba, tak bych se sem nemusel vracet. Tak by to mělo být na všechno. Jsem si teda... Počkat, sem si skočím. Jo. Tak kde jste? Ale to je zase dobrý, že je mám všechny zabít. Takže oni tady potom nejsou, když už jsou... Ježišmarja. Když už jsou vyvražděný. Takže tady někde ještě musí být někdo zakuklený. Tady. Tučňák. Pojď sem. Ježiš. No mě to sežralo, nebo se pode mnou něco objevilo? Ono to tak jako žere, tady ty spawnery. Ono to asi žere. Se tady už nic neobjevuje, no, protože je tady poslední. No, tak to jsem nevěděl, že to žere. Já myslel, že to vždycky jako sklapne tu hubu a někoho to narodí. Ono mě to hryzne. Speedway. Squeaku. Sakra, jsem to odmáčk. Ne, to bude nějaký bonusovej. To je dobrý. Ale mi ujela noha, ale. Fubarvovák. Jo, tady mi to jede samo. Je. No, jestli mám obarvit všechno, to nebude úplně zase jednoduchý. Čekat, tohle mi ale obarví obráceně, jo. Takže na růžovo, takhle. Sakra, jak to, že když to byla růžová flaška? Oni to všechny obracejí, ty barvy. No, došel čas, no. Takový zajímavý level a zase to musí zkazit časem. Ne, to jsem nechtěl. Tak a mám to. Pěkný level, ale na čas. A teď mi někdy dojdou v životy a bude konec, no. A počkat. Počkat. Střílej na magický dom. Počkej, zase přemýšlí trapně, ale teď vymyslí něco. To chci vědět, co vymyslí. Musíš všechno přebarvit, no to z toho vymyslel teda. Počkat, tohle když si zapnu a tady když si dám, tady si nic nedám. Ne, to musím do obchodu, abych si zobrazil ten kód. Je tady někde obchod. Já, tady je nějaká znak ČT. Jam. A jde, to nic nedělá. Nefunguje. Už jsem to přebarvil. Tak. Do e-shopu. Ale mě to nikam nepustí. Samý ČT televize. Králík. Sice hezký. To teda můžu střelit. Já chci do shopu. Saxofon, zigzag fire, no, jsem úplně nechtěl. Ježišmarja. Máš 20 kreditů. Chceš opravdu novej... Jo, to jsem zrovna chtěl. Ten kód. Yes. Ježišmarja, tohle je kód do tohohle levelu. No, tak třeba tam bude předvyplněný. Takže... tohle byl zrovna ten blbej nepřítel, který i střílí. Ale... Jak to? Se v chemě přisál najednou. Se tam v klidu obarvuju a najednou přilítne. Sakra! No, hubenej, že nejde trefit. A zase se ten obraz... posouvá jako, že až když jsem úplně dole, nebo úplně ne, ale že nevidím na cestu. Ne, zase to kiwi. No, už je mrtvý. Kolikrát to tady mám přejet, to jako je nekonečný, ta flaška. Já to můžu zničit, nemůžu. Jau, něco mě trefilo. Cítím v kostech, že
Tady asi nedopadne. Tak jsem nahoře. Obarvím si to tady v klidu. Skočím dolů. Obarví tam tady ten to okolí zvonek. Kolik ještě? Dochází mi čas. Hebnu, je po mně. A já tady, teď to mám obarvit. Čas, no, teď mi dají čas. Zase nevidím, kam jdu, já vidím tři kostičky před sebe, když jdu nahoru. To není úplně nejlepší. A kde tady zase nemám? Dvě věci mám mít neobarvený. Ale další čas. Já nic nevidím. Další čas. Tamhle už to vidím, no. Vychodili nějaký oči. Jak s tímhle mám něco trefit? No, hurá, hroznej level. Level 8. Moc lehkej. Zase jenom všechno obarvit. Nuda. Aha. Ale oni mi nechají ty power-upy z minulé. A tady jsem na ledu, já nemůžu zatočit. No, co já budu dělat? Já musím dojet sem. On nejde zabít, nebo co? Aha, oni z toho udělali jinou hru. Oni z toho udělali Pacomix na Amize. Taky budu muset někdy zahrát. Respektive Pacomix 2. Byla geniální hra. Jsem dohrál. Ku podivu. No tak co je zase ta česká televize, nejde tady přebarvit. Hrozný, samý problémy jsou s ní. No. Já počkám, ona jde asi přebarvit jenom když všude kolem už je to přebarvený. Ne, tady ten, nevím. Vždyť tam byl nějaký. No a teď mě zabije čas. Ne, nezabije to. Počkej, tady jedna věc se má přebarvit. Jak to, že mě to... Jau. Jak to, že mě to tady nesežralo? Tam jsem se měl někam přeportovat, ne? No. Jo, já na to musím zmáčknout. Aha, já myslel, že stačí, že na to nalezu. Ostrovy. Level 9. Vymyslí něco novýho. Ne, nevím, to už nic nenapadne. Jenom přebarvovat. Ježíš, tady zase tenhle ten Grinch. Je. Teďka už vím, že tady do toho subu můžu vlíst a nic se nestane. Já musím zmáčknout, abych se tam portnul. To je nějaký zpomalení, aha. A to se docela hodí. Bych neřekl, že potřebuji úplně rychlost. No, dárek, ne! Teď to udělalo něco jiného. No ale... Jo, ježíš, jak to, že... Hele, oni na to mysleli. Ono to jde dál za prvý. Já myslel, že to chodí jedním směrem, ten sup. Že někam vlezu a když do toho vlezu podruhý, tak se zase vrátím tam, kde jsem byl. Ale ono to evidentně vede ještě dál. Ale hlavně někdo myslel a když tím prolezu a vylezu někde, kde jsem ještě nebyl. Nebo to je jedno, jestli jsem tam byl nebo ne. Prostě tam vylezu. Tak mám chvíli nesmrtelnost. Mi ale stejně poprvý, když jsem tam vles nepomohlo. No, akorát, že... Co to je? Divno boss. Ježíš, tak pojď se nechat zabít, ne? Asi nepůjde. Jo, půjde. Tu hej. Tady něco koukalo. Já musím jít zpátky, tamhle akorát šop.
A co teď? Nemám čas? Nebo mě? No jsem nějak neviděl cestu teda kudy. Teď by mě zajímalo, jestli se můžu nějak připojit do toho levelu. Počkat, no ne, jsem to odmáčk. Tak já se zkusím připojit sem. No, podíváme se jenom, jak to tady vypadá úplně stejně. Ale já bych potřeboval pryč. Tady sebevražda. Ježišmarja, to jsem se za sebe vraždil jenom jeden život, jo. To je mnohem rychlejší se tady takhle zabít. To doufám teda. Kde jste někdo? Nějaká díra, kdyby tady byla, do který bych skočil. Zapte mě. Ježiš, tak ten tučňáku blbej, pojď mě zabít. No to je dost. Ale já mám 150 životů, to tady budu týden. A co ten, co to znamená ten zloděj? Ukaž. Já chci nahoru. Říkám, že chci nahoru. Tak. Zloděj. Tak. Jsem ho sežral. Co to má znamenat? Dokonce, když jdu nahoru. Ne, tak jenom když jdu dolů. Tak zablikám, jakože jsem nesmrtelný, když to přelezu. Jo, jestli žrala tahle ta rodička, tak schválně teďka to uvidím. Teďka už to nežere, tak něco jiného. Otazník všechny zabije, tamhle toho můžu sežrát, když má... A toho můžu sežrat asi kdykoliv, nejenom když má nad sebou zloděje. Tak, no teď jsem se tomu vyhnul, kolik mám ještě životů? Životy. 3. Jo, teď mě to sežralo. Životy 2. Bude asi nejrychlejší tady čekat, až mě to takhle požere pomalu. No, už to nežere. Už to asi žere. Už to žere, jak chce. Co ten tady dělá nahoře? Já půjdu asi za ním brzo. Já teda nevím, koho můžu žrát a koho ne, nebo jestli mám nějakou nesmrtelnost. No nemám, když mě tady ty ostatní zabíjejí. Tenhle je nahoře. Já tam jdu za ním. Tak mě nějaký zabil. No konečně. Takže to je game over. Já jsem tady něco vymýšlel. Ježišimaria, jsem to zase odmáčk. To je jedno, jestli zmáčknu první nebo poslední. Ono to vůbec nevypadá jako menu, ono to vypadá jako nějaká úvodní obrazovka, která se má odmáčknout. A jak já vůbec si ty... Jo, asi tam na té úvodní obrazovce. No a zpátky já už se nedostanu. Musím tady... Odstartovat, jsem se stejně chtěl podívat. Já se tam nepodívám. Já se nepodívám nikam. Já můžu maximálně sem. Jinam mě to nepustí, sem už mě to nechce pustit. No. A mi to nenabízí. Tady jo, tady ne. To je jedna. No, dobrý. Ale jsou tady děury, tak se tady zabiju raz, dva. No a ještě se objevu hned u ní, takže hned tam naskáču. Tak se mi to líbí. Teďka nesmím odmáčknout tu úvodní obrazovku. No, hurá. Opatrně, tak. Tohle je menu.
to není úvodní obrazovka. Normál hra, random hra, combat, password a dál nic. Nejde jít zpátky v tom menu, musím furt dokola. Takže password, tam není předvyplněný, tak to není vymakaný. Tak bohužel, ale zkusíme random combat. Combat nejde, to je nějaký šedivý. Je možná šlo jenom, když se propojí dva linksy. Tak jedině random. Tak otázníku. Co to je za šílenost? Extra life? Všichni umírají, vůbec nestíhají. Au. A mě to se cvaklo. Náhodou jdu kolem a se cvakne mě to. Tak to je zajímavý level. Hele. Já mám chytat, pojďte sem. Ne, nemám. Nebo mám. Těžko říct, když jsem si to nepřečet. Už jsem nějak zrychlou, nebo co? Oni se tady ale rodějí, takže to je asi... Jo, měl jsem je pochytat. Už jsem skoro neměl čas. No, tak zase všechno obkreslit. Au. Podívám se, jak to vypadá dole. Se díra. Ježiš, tady zajížděcí zdi všude. Samej led. Jak to, že mě zabil, teď minule jsem ho žral. Ale to měl na sobě asi napsáno to, že je zloděj. To asi žrát můžu, ale ostatní nesmím, nebo co. Tak to je šílený level. Jsou zase televize. Tady jsou teďka obklíčení. Tak jdou obarvit, no jo. Televize se musí obklíčit. Je to jasný. Počkat, ono je to možná nakreslení. Je tady ještě nějaká televize? Žádnou zatím nevidím. Možná to, co na ní je nakreslený, znamená, jakože je ukázaný, že to mám obkroužit kolem dokola. No jasně, hned na mě vystřel. No a to tady nemůžu v životě tady to... Ještě jsem nějaký rozjetý nebo co? Ne. No, se nedá. Ale ještě, už tam asi nic nebylo, ale na začátku, když jsem dal to random, tak tam něco bylo. Já jsem to zase hned odmáčkal. Random. Chceš hrát stejný... levely ve stejném pořadí? Nechci. 68. No, tak to jsem se o nic neukrát. Ale jsou nějaký bomby. A hned mě to zabilo. Tady po těch žlutých se chodí blbě. Aha, tohle šlo rozstřelit. Tady je něco bílého, já to chci. Mě tady všechno zabíjí. Oni mi to nedají. Já už tam nepřelezu. Tam je to zničený všechno. Tak já musím tudy. Čekat, když tohle to rozstřílím. Jo. A když rozstřílím tady to, tak to bouchne. A teď jsem si to zhnojil, protože teďka se tam nedostanu. Jo, hele, ono se to tady vyložilo znova. Zloděj, to jsem mohl sebrat. Tohle vybouchne a rozbije to kostky. Jo, a hele, zloděj, no, no, když to má nad hlavou, ale to je zajímavý, předtím to měl nad hlavou tamhle ten bílej pytel. A ten šel přímo po mně, já jsem se ho bál, takže on by šel po mně a zabil by se o mně. To ještě bych mohl zkusit, když si dám znova ten první level, tam to myslím bylo, ale to asi nebylo v prvním. To nebylo. To není, co bych to tady hrál zase týden. Jo, teďka je tamhle ta televize.
tamhle vlevo vprostřed. Spíš vprostřed, vprostřed. No a to znamená, že to mám takhle obkroužit a pak jde obarvit. Ale vypadá to jako ČT. Já se tady za sebe vraždím. No, je to zajímavá hra. Zas to nebyla plošinovka, jak jsem říkal. Je to nějaká bludišťovka. A teda... Nejdřív to vypadalo tak jako normálně, že si tam chodím a obarvuju po celou podlahu. Takových her několik jsem už hrál. Ale potom to začalo být zajímavější. Díky tomu, že mi ten král, nebo co to je, tam dával jiný úkoly. Že mám někoho zabít, nebo se sbírat ty srdce a tak. Tak jsem si říkal, a paráda, takže v každém levelu, nebo skoro v každém bude něco novýho, co mám dělat. Jenže pak to skončilo a zase už jsem jenom obarvoval. Takže to byla zase škoda, no. Kdyby to bylo furt jako něco dál novýho a novýho, tak by to bylo mnohem zajímavější. Ale je to docela hodně propracovaný, teda v tom shopu, co si tam můžu nakupovat úplný hromady věcí, co nevím, k čemu jsou. Sice je teda blbý, že když jsem v tom shopu a teď si tam tím prohrabuju a vybírám, co bych asi tak koupil, tak to vypadá, že mi pořád ubejvá ten čas. Takže tam nemůžu vybírat pořádně, protože mě to zabije. A ten čas mimochodem zase by tam vůbec nemusel být, ten mě tam akorát otravuje. A ještě jim nestačilo to, že se tam chodí prostě po plošinkách, ještě tam udělají speciální výtahy, že mě to hodí jako nad ty plošinky a že jsem v další úrovni vejš. A ještě k tomu vymysleli to, že když spadnu dolů a může tam být pode mnou nepřítel, tak aby mě to nenaštvalo, že spadnu na toho nepřítele, takže mám ještě chvilkou nesmrtelnost. Asi tak půl vteřiny ani ne. Takže takovýhle maličkosti jsou tam, který pomáhají té hratelnosti a je vidět, že nad tím někdo přemýšlel. Ale zase na druhou stranu já třeba nemůžu chodit vůbec šikmo. A to strašně omezuje ten pohyb. A když chci od někať utíct, a teďka vidím, že potřebuji takhle jít šikmo, ale nemůžu a musím takhle a takhle. A přitom ten nepřítel si jde šikmo, že? Takže to má kratší ke mně. Tak to není moc dobrý teda. Nevím, proč je to takhle teda udělaný, protože chození šikmo není žádná složitá technologie, což by bylo nějak pracný udělat, nebo já nevím. Takže to teda nevím, proč to takhle udělali, no. A docela ty efekty, co tam jsou, ty se mi líbí, protože jsou pořádně šílený, že tam něco seberu a to je nějaká bomba, která vybouchne přes celou obrazovku a nic nevidím. Nebo to obarví. A těch power-upů, co tam je, to je hrůza. Nejvíc se mi asi líbil ten, že jsem neobaroval jenom to, co mám pod sebou, ale ještě asi tak možná o jednu plošinku nebo o dvě okolo sebe. Takže jako až takový široký obarování, to bylo super. To šlo rychle potom. No ale stejně jsem nevěděl, co to bylo, že, co jsem to sebral, protože tam je, nevím, jestli tam je 20 power-upů. To bych musel hrát hodně dlouho, abych věděl, co je co. A nebo k tomu mít manuál, tam se to dočíst. A líbí se mi, že i když člověk by řekl, že je to taková malá stará konzole, že nemá ten výkon, ale prostě na to zoomování a zvětšování těch spriteů, tak to tady funguje úplně krásně plynule. S tím by třeba Amiga měla problém hrozný. Vzít takhle tu ikonku a roztáhnout ji přes celý obraz. Plynule, krásně. To tady úplně běžně. Takže v tomhle super, no. A ještě další věc, která mi tam vadila, bylo to, že já chodím moc blízko kraj k tomu obrazu. Takže když já jdu třeba nahoru, tak před sebou vidím jenom tak asi tři plošinky dopředu. A když tam vylítne nějaký nepřítel, tak nestíhám zareagovat, nebo díra, že jo, neubrzdím to. Takže tohle je další věc, že nemůžu tam, akorát když si vemu rychlost, tak už vůbec. Už se nedá, takže já jsem, ani jsem nechtěl, většinou člověk si chce brát ty rychlosti, aspoň nějaký v těch hrách, aby se rychlejš pohyboval a mohl rychlejš utíkat a všechno. Ale tady jsem byl rád i za to, když jsem si jednou vzal pomalost naopak. A byl jsem pomalejší než normálně. Protože pak jsem aspoň nevlít někam, kam nechci. No. Takže za mě fajn hra. Pěkná, má svoje mouchy, ale 250 levelů, takže ta vydrží na hodně dlouho. Jo, a ještě jeden neduch to má. A to s tím heslem.
Já můžu jít do toho shopu, koupit si tam heslo, abych pokračoval zřejmě o tamtať z toho levelu. Protože jako na jeden zátah zahrá to 250 levelů, nebo kolik jich tam je, to nevím. A můžu si koupit teda to heslo, který je šíleně dlouhý. Ale ta hra si ho nepamatuje. Což je blbý, když to chci hrát jako teďka, když tam mám omezený počet životů. Kdybych měl neomezeně, tak by to ani tak nevadilo. Ale když tam mám, sice jich mám hodně, asi, já nevím, 10 nebo 8 nebo nějaký vysoký číslo. No ale když je všechny vyplejtvám a pak mám hrát, chci hrát znova od toho levelu, tak tam musím zadávat tak ten dlouhý kód, který jsem si musel někam vopsat předtím a ještě jsem si ho musel koupit. Takže bych si ho musel kupovat v každém levelu. Tak to je takový otravný. Úplně by stačilo, kdyby tohle úplně vymizelo. Ten kód to tam dávalo automaticky a automaticky si ho pamatovalo. Já bych si ho vopsal jenom v tu chvíli, když bych to chtěl už úplně vypnout. A příště, když bych to spustil, abych ho tam jednou zadal a pak už bych zase jel dál. To by bylo mnohem lepší než tohleto. No takže za mě taková lepší průměr, no. Docela v pohodě hra. Já to teda vypnu a vylosu hru na příště. A to máme tady. Akorát, že já zase odesílám video. Odesílám a nestíhám to odesílat. Potřeboval bych rychlejší internet. Pak když člověk odesílá 20 giga, tak to je, já to odesílám přes noc, protože to se nedá. Teď to teda odesílám i teď, no. Takže nevím. Takže to byl Lynx, to byl ten skvízák nějaký, jak se to jmenovalo, Super Squeak. Super Squeak. Odstraním. Odečtu posílení, až se načte ten složitý program, který jsem tam naprogramoval na to odečtení té jedničky z těch čísel. No, to asi bude trvat chvíli. To má asi tak dva příkazy. No, tak si počkáme, no. No, už to tady je. Teďka se to bude ještě hodinu provádět. No, už to tady je, ještě to není aktivní. Kdybych to přepsal ručně, tak už to dávno mám, jo. Ne, ještě to nejde. No, nevím, jak se pozná, že už to je, že se to tady domotá. Asi, nebo že bych to opravdu odečet ručně. Já jak začnu to odčítat ručně, tak se to načte, já to vím. Teď tady budu čekat 10 minut a bude se to furt načítat. A až se rozhodnu, přesně jako v té hře, jak jsem řekl, co se tam stalo? Jo, že... Ne, počkej, co to? Mně došel čas před poslední obarvenou kostičkou. Ale já jsem říkal, že se stane něco jiného před tou poslední obarvenou. Jestli mě zabijou, nebo něco takového. No tak mě nezabili, ale došel mi čas. Hele, už to je. Skript běží. Odečíst. Tak. Odečteno. Hurá! Tak, můžu vylosovat platformu. A to se zase bude načítat tohle. Co tady je? Tady chybí to kolo? To asi musím načít znova. To asi vzdalo. To začalo načítat a pak zjistil, že mu to nejde, tak... A ono to vzdalo i teď? Furt to tam není. Ještě původní s Lynxem, takže odstranit. To je nějaká novinka, chce potvrdit, jestli to chci odstranit. Jo, chci. To se nějak vylepšili. Přidat. No. A můžeme losovat platformu. A bude to NES.
Takže příště něco znesu. A co to bude? To bude známo hned teď. Ježiš, tohle zase mě tady budou zdržovat s tímhle potvrzováním. Už takhle tady klikám 100krát. Ještě 101krát teďka. Jak to, že to čeká? Kam to odesílá ty data? Krade mi to data. Vždyť to má všechno fungovat. Vložil jsem to tam vůbec. To vypadá jako, že ne. Že tady si bliká kurzor. No, tak teď nevím. Počkat, já to zruším. Dám to tam a vložím. Teď tam nebliká ten kurzor. Teď mi to odesílá ty data. Krade. A už to bliká. Moment. Si tady odebřu tohle. Sem to vložím. Jo, takhle jsem to udělal. Teď jsem to udělal dobře. A tady to jenom z nějakého důvodu nejde. Můžu tam psát? Můžu. No tak já to nevylosu. No, proč? Obyčejný vložení textu, protože je zahlcený internet, který do toho vůbec nemá co mluvit, když tady do toho políčka vkládám něco. Se rozhodne, že ne? Nějaký divný. Zkusíme třeba něco, kde je toho málo links. Zkusíme links. No a je to tam. To je úplně okamžitý, že jo? To je normálka. A co když to tam vložím třeba 10krát, jo? No, je tam 800, 900, 1000 her. Tak teďka si vemu NES. Tam je těch her 590. Vložím to tam. A nejde to. Asi ze mě dělají srandu tohleto. Dobře. Já na to vyzraju. Mohl bych najít jiný losovač, ale ne. Tady si dáme 300. Tak. Aby se to tam možná objevilo. A to je blbost. Máme tam 300. Taky nejde. Aha, 300 jde. Dobře. A zbytek tam přidám na konec. Tady budu díl losovat, než hrát. Tak. Přidám. No je to tam? No, hlavně, že si to vymýšlí, že ne? A teď přidat ještě dokola. No, tam je to hned. A nevím, co to mělo znamenat tohleto. A konečně jdu losovat hru. Želvy Ninja 3. Manhattan Projekt. Děsí mě ta číslovka 3. Kdyby to bylo, řekněme, 2, tak to bude určitě dobrý. Ale 3 může být už taková moderní hra, kde už zjistili, že je to úspěšný a bude to nějak úplně divně předělaný. Ale kdo ví? Ani nevím, jestli to bude plošinovka. No. Protože některá... Ale to byl, myslím, že první díl. To byla napůl plošinovka. No nevím, já nevím. Já se v těch dílech nevyznám. Jsem hrál akorát na hracích automatech. Tam je to výborná hra. Mlátička. No a jinak snad jsem ani nic jiného nehrál. No, takže to se uvidí. No. Jinak tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, za to získat tady odznak pod kameru s nějakou schopností a vaší přezdívkou. Vybrat si zároveň platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat. Nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště na NESu budu hrát Želvy Ninja 3. A doufejme, že to bude nějaká z těch dobrých her. Ale i když tak, když si to vemu, ten Golden Axe třeba, jednička super, i když nanesu taky, no. Ale dvojka na hracích automatech, ta se mi nelíbila. Ale trojka zase nanesu, nebo kde to bylo, na něčem. Vypadala sice tak jako divnějš, ale taky dobrá. A lepší než dvojka, podle mě. Takže třeba tohle bude taky něco takového. Uvidíme.